No, takhle. Kam to mám dávat? Ukaď si, co máš. Jo, hurá. Kadí k mámě, já tě vyfotím, jo? Co máš za boty, Páťo? Co máš za boty? Co? Tablet, ukáž. Kde si jim kam dál, jsem jim kam dál. Tablet! No, pozor na ně, ať ti nespadne. Motorku. Nie, máš motorku, je? Jakou mám motorku? Mě by zajímalo, kde jsou ty dva dráty. Na nějakou to. Jo, tady taky dám, jo? Ale kde jsou dráty? Ukáž, dědovi, co máš. Ukáž, co máš. Já mám taky ryby. Nie. To já mám chytání. Máš chytání. Já se jo, Jovitko. Tady ho. Teď? Ještě jdi hledat darečky a potom si otevřeš, jo? Ještě jdi hledat. Jdi tam a jdi hledat. Tady mám darečky. Že jsi sehnal. No to je moje. Co tam máš za darek? Já jsem to věděl. Pane se podívej. Mám tam malovačky. Tamka, když potím tě s malovačkama, tuká. Ona taková rychle moc. Tady se podívej, že jsi. Počkej, si jdu dál. Paťo? Počkej. Hele, můžete se podívat na ty velký dárky? Dívo, já jsem malý, když dám, ne? Co to má?